M. Podcast. Lidské srdce v klidu přečerpá okolo 5 až 7 tisíc litrů krve, při běžné zátěži až jednou tolik a při těžším cvičení až pětkrát tolik v průběhu 24 hodin. Stáhne se až 100 tisíckrát denně. Jeho funkci do jisté míry může ovlivnit každý z nás. Proč si ale srdce dobrovolně ničíme? Dotazy pro profesora Josefa na přednostu kardiocentra IKEM. Moje jméno je Markéta Šenkýřová a vy posloucháte podcast IKEM. Pane profesore, dobrý den. Dobrý den. Proč si dobrovolně ničíme svoje vlastní srdce? Je na to nějaká odpověď? No, protože tomu nerozumíme, protože si myslíme, že, že to není důležité se starat o své srdce. Jak jste správně řekla, tak srdce je obdivohodný orgán, který nemá obdobu v podstatě v našem v běžném světě nemáme žádný stroj, který by tak fungoval a který by vydržel fungovat mnoho let. vlastně většiny lidí bez jakékoliv údržby. A to je právě to, ten velký problém, že my si vlastně neuvědomujeme, že bychom měli to srdce udržovat v nějaké dobré kondici a potom nás překvapí, nebo některé z nás překvapí, že to srdce onemocní a vlastně ani Poté si většina lidí neuvědomí, že k tomu přispěla svojí velkou měrou, že to srdce nefunguje, jak by mělo, anebo dokonce, že jejich život skončí předčasně, přestože by mohli tady žít mnoho let, kdyby se starali lépe o své srdce. Co tedy děláme špatně, aniž bychom si to uvědomovali? Tak těch rizikových faktorů nebo těch faktorů, které poškozují srdce, je, je celá řada. Tak samozřejmě, my nemůžeme za to, komu jsme se narodili, a genetika hraje také velkou roli, protože je řada onemocnění, která mají genetický podklad, nebo máme minimálně nějaký sklon k tomu onemocnění, ať už je to hypertenze, ischemická choroba, srdeční nebo obecně ateroskleróza. Ale na druhou stranu je celá řada faktorů, které my můžeme ovlivnit. A jedním z takových nejzávažnějších je například kouření to je faktor, který prostě dramaticky přispívá k onemocnění CF. Onemocnění CF jak srdce, tak v mozku a v dalších orgánech. A vlastně ti kuřáci si vědomně poškozují tu vnitřní výstelku CF. A pokud mají třeba vrozený sklon k té ateroskleróze nebo mají, mají tedy fanamnézy, v té rodinné anamnéze mají třeba onemocnění rodičů nebo dalších příbuzných, tak pokud kouří, tak v podstatě dělají vše pro to, aby, aby to onemocnění se projevilo v mladším věku a nebo aby to špatně s nimi dopadlo. Další faktor je obezita nebo nedostatek fyzické aktivity. Každý pacient obezní vlastně zatěžuje to své srdce a jednak tím, že má zmnožený objem té cirkulující krve a zatěžuje to srdce tím, že má vlastně vyšší tlak v těch srdečních oddílech, například v levé síni, takže ti obézní pacienti mají mnohem větší riziko vzniku fibrilace síní, než pacienti, kteří nejsou obézní. Ta obezita se pojí také s vysokým krevním tlakem, s nadměrnou nebo s vyšší hladinou těch lipidů, jako je cholesterol, a také s diabetem druhého typu, a tomu říkáme metabolický syndrom. A to je vlastně taková epidemie v tom civilizovaném světě. V České republice jsme na, jednes, na jednom z prvních míst vlastně v té obezitě, ve výskytu obezity u dospělé populace, ale četl jsem za poslední dobu, že se zvýšila i obezita nebo podíl obézních dětí v populaci, zejména zřejmě v souvislosti s covidem a tím, že nemohli děti cvičit tak, jak by chtěli, že vlastně nemohli do kolektivu. A to jsou varovné příznaky, protože ta obezita a ten metabolický syndrom přispívá k časné manifestaci k manifestaci schemické choroby srdeční, k manifestaci fibrilace síní, mozkových příhod a podobně. Takže se odhaduje, že pokud by člověk dodržoval určité, určité zásady zdravého životního stylu, to znamená zdravý pohyb nebo pravidelný pohyb, nepřejídání se, volba nějaké stravy, která je spíš rostlina nebo rostlinného původu, bílé maso, ryby méně červeného masa. Něco tak jako je strava v oblasti středozemního moře, se tomu říká středozemní dieta, malé množství alkoholu, například víno, Jistě neškodí, ale zase velké množství alkoholu, zejména piva, když někdo vypije několik piv denně, tak to zcela jistě zase přispívá jednak tím kalorickým Kalorickou zátěží a jednak tím objemem. To přispívá zase k zvýšené zátěži srdce a k jeho poškozování. Takže pohyb, dieta, dieta myšleno ne, že se budu trápit hladem, ale že budu jíst dobře, čili takový výběr té stravy. A potom samozřejmě zákaz kouření nebo absence kouření, to je naprostý nesmysl prostě kouřit v dnešní době, ale to bohužel vidíme, že. I ve filmech a v seriálech z té hlavní postavy kouří, takže samozřejmě to je zase vzor pro mladé lidi, když kouří prezident nebo kouřil prezident a, a tvrdí lidem, že, že to vlastně neškodí od 21 let, tak to je tak něco absurdního, že si nedovedu představit, že, že v některé jiné zemi by to bylo možné, aby, aby to to pronesl před veřejností. Takže asi tolik. Co sůl? Tak solení přispívá k hypertenzi, nadměrné solení zase v podstatě my máme tolik potravin, které jsou procesované tedy při té výrobě, takže mají v sobě dost soli, včetně mléka a dalších, dalších produktů, takže my vůbec nemusíme dosolovat. Je to jenom otázka zvyku. Já třeba vůbec nepoužívám sůl, na dosolení jídla, které máme připravené nebo které dostanu v restauraci. Nikdy nepoužívám sůl, ale řada lidí solí prostě, protože je na to zvyklá a ta sůl potom zatěžuje zase ten krevní oběh a zvyšuje se krevní tlak. Takže samozřejmě nadměrné solení je také špatné, ale není to ten nejhorší faktor. Poslední věc, stres. Dost často se taky říká, že může srdce a činnost srdce ovlivnit právě stres. Jakým způsobem? Tak stres samozřejmě přispívá k tomu, že se vyplavují takzvané katecholamíny, to jsou hormony z nadledvin a vůbec se aktivuje takzvaný sympatický nervový systém, to je ten systém, který se historicky vyvinul jako příprava na útěk nebo příprava na boj, že Prostě když je aktivován tento systém, tak, tak máme vyšší tepovou frekvenci, máme vyšší tlak, jsme připraveni prostě na nějakou akci. A pokud samozřejmě to fungovalo kdysi tak, že lovec lovil nějakou zvěř nebo musel utíkat, tak to fungovalo dobře, ale my dnes máme ten stres, ale nemáme k tomu už potom tu pohybovou aktivitu, takže se vlastně nevybijeme tak, jako dřív tělovci, podle kterých nebo v, té, v té historické etape se ten systém přípravy na boje nebo útěk vyvinul, tak nám to poškozuje potom se ten kardiovaskulární systém, ten stres. A jsou takové případy, kdy i určitá stresová situace, závažná například úmrtí někoho blízkého nebo naopak přemíra štěstí může přispět k tomu, že vznikne taková katecholomínavá bouře a to může ochromit tu činnost srdce, že to vypadá v podstatě jako akutní infarkt myokardu, že ten pacient má bolesti, má poruchu funkce srdce, tak jako kdyby tam proběhl infarkt ale má normální koronární tepny při koronarografii a většinou během nějaké krátké doby dochází k úpravě té funkce srdce a dochází k naprosté rekonvalescenci. Takže to jsou až extrémní případy, k tomu říká také syndrom zlomeného srdce nebo takotsubo syndrom podle, podle nádoby na chobotnice, která má takový tvar jako ta postižená levá komora. A to, to je ale extrémní případ, ale myslím, že takový ten dlouhodobý stres, každodenní, který řada z nás má a nedokáže ho kompenzovat například zdravým pohybem, že by chodila sportovat, nedokáže ho kompenzovat nějakou aktivní činností, tak to si myslím, že, že samozřejmě poškozuje kardiovaskulární systém tak dlouhodobě. A je to jeden z faktorů, který přispívá k té manifestaci onemocnění. Ale není to zase ten nejdůležitější. Ale je to, to onemocnění je výsledkem vlastně působení řady těch faktorů po delší dobu nebo různě dlouhou dobu. A záleží na, na tom, jaký má kdo, jak, jaký má kdo vlastně ten, ten genetický základ, jaký má věk, jakou má odolnost vůči těm různým stresům, jak se také brání právě těm stresům a jak využívá ty možnosti, které má každý z nás, aby žil lepší řekněme život nebo aby, aby žil zdravější život v tom, že bude se pravidelně pohybovat, bude střídně jíst, nebude kouřit a podobně a podobně. Je to rozhodnutí každého z nás. Když to člověk rozhodnutí neudělá, pak skončí třeba u vás na klinice kardiologie IKEM, nejlepších rukou samozřejmě. Nicméně, daří se vám přesvědčit lidi, kteří už u vás skončí, aby s těmito zlozvyky přestali nebo naopak začali nějakým způsobem aktivně přetvářet svoje stereotypy a začít žít zdravěji a pomoct tomu srdci? U části lidí se to daří. Oni všichni, když jsou nemocní akutně, má třeba někdo akutní infarkt myokardu, tak slibuje, jak nebude kouřit a podobně, ale většinou se k tomu vrátí a, a pak jsou takový pacienti, kteří se ještě v podstatě tím chlubí a přestože mají už několikátý infarkt a měli mozkovou příhodu, tak kouří dále, dále 30 cigaret denně. Takže není to jako úplně všeobecný jev, že by se pacienti nechali ovlivnit. To samé je s fibrilací síní. Víte, že probíhá u nás taková randomizovaná studie hobit jev, kde vlastně ty pacienty náhodně přiřazujeme do skupiny, kde by měli zubnout alespoň 10 své hmotnosti. A musím říci, že když se ten pacient zařazuje do té studie, tak řada z těch, kteří jsou zařazeni do té druhé větve, která vlastně nevyžaduje tuto aktivitu, tak má z toho radost, že nemusí nic dělat, že nemusí hubnout. Takže bohužel se tomu věnuje málo, málo propagace tomu zdravému životnímu stylu, věnuje se tomu málo prostoru v médiích. A lidé nemají prostě představu, že, že musí pro to svoje srdce něco dělat. Je zajímavé, že každý ví, že když má auto, musí jezdit na pravidelné prohlídky, stará se o to auto, vyměňuje olej a nevím co vše. Ale když se má starat o své srdce, tak je mu to za těžké. Protože samozřejmě je potřeba si na to zvyknout, je potřeba si to srovnat v hlavě, je potřeba investovat do toho zdravého životního stylu. No, když začnete běhat, tak to není jednoduché, ale jak si na to zvyknete, tak za nějakou dobu vám to začne chybět a vlastně vás to nutí se neustále pohybovat. A to, co samé, je, to samé je třeba s přestáním kouření, tak je, je potřeba do toho nainvestovat, I třeba s, s pomocí zase lékařů nebo dalších zdravotníků, s pomocí nějakých léků, překonat tu fázi. A nejdůležitější je to uvědomění si té situace a ta snaha změnit něco. A to bohužel většině lidí dnes se nějak nedostává, to, toto to uvědomění. Tak doufejme, že většině lidí se to do budoucna snad dostávat už bude. Hostem dnešního podcastu IKEM byl přednosta kardiocentra IKEM a také kliniky kardiologie IKEM, pan profesor Ezef Díky moc, že jste přišla na slyšenou. Děkuji, na